Ve hře Šťastných 10 a Nadstavbové královské hře losujeme za přítomnosti notáře tato čísla. 72, 47, 6, 61, 30, 11, 80, 49, 36, 62, 21, 57, 73, 45, 58, 2, 26, 67, 9 a číslo 77. Ve hře Šance milion losujeme následujících 6 čísel. 6, 6, 7, 7, 5 a 9. Jestli jste vyhráli, zjistíte díky naší mobilní aplikaci a informace najdete i na webových stránkách Sazky saska.cz. Všem výhercům blahopřejeme.